Luďku, sám jste v úvodu říkal, že svých účastí v AZ Kvízu už ani snad nedopočítáte, možná 8, ale co vaše účasti u bankomatu? To si vzpomenete? Řekl bych, že každá druhá účast, dejme tomu. Takže nebo... nejméně 4krát. No, nejméně. A počet triček schválně? Co? 1. 1. No, dobře. Uvidíme, jak to půjde tentokrát. 6500 je hodnota prémie, 16 500 nejvyšší možná výhra. Hodně štěstí. Děkuju. Pětistovka. Opět 500. Možná jsem měl zmínit i tu nejnižší výhru. Nechci vás strašit. No teď už vás strašit budu. 1100, to se stává opravdu málo kdy. Děkuju. Blahopřeju i tak, doufám, že se nevidíme naposledy.